No a hlavní zápas, titulová bitva dvou žen ve flyweight, tedy ve váze, která má lehce pod 57 kg. A jako první do ní přichází a také do ní přijela z Brazílie žena, která má na svém kontě 9 vítězství, jedinou porážku v rámci Dana White Tuesday Night Contender Series, a to je Mabeli Lima. ...59,1 kg. To je hodně přes váhu. Uvidíme, jak se s tím Mabeli ještě popere. Její soupeřkou v tomto titulovém zápase, ve kterém, jak to teď vypadá, možná bude moci získat titul pouze ona, bude za HB Group v rámci Nerudova poháru Tereza Bleda. ...20letá vítězka Octagon Underground, ve kterém šokovala domácí scénu a od té doby získala 4 zápasy, 4 vítězství. 56,4 kg, 56.4. Bledá versus Lima o titul šampionky Octagonu zítra na turnaji Octagon 30. Terezo, samozřejmě nesmí chybět otázka, co říkáš na tu váhu o 2 kg, vlastně převážela Lima v tuto chvíli. Já už jsem si trošku myslela, že nenaváží, jak tu seděla, vypadala špatně. A 2 kg ještě nejsou něco, co bych nevzala, ať to ještě zkusí, a mně stačí, že já mám váhu hotovou. OK, co můžeme čekat zítra, jaká bude Lima soupeřka? Má trochu podobný styl jako já a zkusím předvíst něco, co jsem ještě nepředvedla. To znamená nějaký Superman odražený od pletiva s fotočkou? Jako když to vyjde takhle hezky, tak super, ale třeba by možná stačilo i boxovat. OK, budeme se těšit. První žena v titulovém zápase Octagonu, Tereza Bledá, děkujeme moc. No a pro nás je to v tuto chvíli vše, dámy a pánové, zítra...